Dnes jsme zavítali do Moravského Žižkova za panem starostou Osičkou. A já hned začnu. Pane starosto, jaký byl rok 2023? Byl poměrně dost náročný. Nejenom, že by to bylo pracovně, ale myslím si, že to, co se děje ve světě a to, co se děje na poli v energetice a v tom, tak byl pro nás jakoby takový fakt náročný na to, aby jsme vůbec to nějakým způsobem překonali a trošku se srovnali s tím, co se ve světě děje. A v Moravském Žižkově? Tak v Moravském Žižkově samozřejmě dopad energii, takže vymýšlení nebo hledání nástrojů, jak si energie zlevnit. A samozřejmě jsme rozjeli větší investici, kdy vedle školy budujeme novou kuchyň pro školu a školku, samozřejmě s jídelnou, která je napojená na základní školu. Na investice se určitě dostaneme. Jak hodnotíte fungování úřadu? Tak já ho hodnotím kladně, akorát mám pocit, že se nám strašně stěžuje byrokratická zátěž, že to je prostě víc a víc papíru. Já jsem ve funkci starosty 13 let a za těch 13 let to tak obrovsky narostlo, kdy mám pocit, že jenom prostě vypisujeme papíry a podepisujeme další a další nesmyslné formuláře. A jak vnímají fungování úřadu občané? To by byla asi spíš otázka na ně, ne na mě. Ale máte nějaké informace, co se tak proslýchá? A tak kamarádi mě říkají, že dobrý, ale samozřejmě se objeví i ty, kterým to většinou, když jim nevyjde člověk vstříc, tak pak mají jakoby negativní postoj k tomu. Jaké bylo pro vás osobně nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Asi teďka na konci roku, kdy jsme v podstatě zjistili, jakým způsobem narůstají poplatky nebo náklady na provoz spojený pro občany, takže komunální odpad, spodné, stočné, kdy jsme museli v podstatě přikročit k tomu propočtu a říct si, ano, tohle ještě můžeme na naše občany přenést a toto už musíme nějakým způsobem těm občanům pomoct. Co se podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý? Tak já si myslím, že pro nás opravdu ta investice, kterou jsem již zmiňoval, a to je ta výstavba kuchyně s jídelnou pro základní školu. Na vrchu máme dva nové byty pravděpodobně pro učitele, jakože bude to sloužit jakoby škole všechno. A sice není projekt ještě dokončený, trošku nás brzdí EGD, ale na to my už jsme zvykli, že EGDčko nám dělá problémy. A věřím, že se nám podaří to v letošním roce 24 do konce září nějakým způsobem spustit tak, aby to vše fungovalo a mohlo to sloužit to i občanům, i s naším seniorům. Když se vše daří, je velice dobře, ale co se naopak nepodařilo uskutečnit? Trošku už delší dobu my bojujeme s tím, že bychom chtěli vytvořit prostor nebo spíš stavební místa pro novou výstavbu, pro rozšíření obce. My máme vybranou lokalitu, máme už připravený územní plán, ale všechny ty kroky, které k tomu vedou, ta zátěž byrokratická, teď narazíme na různé úřady, které nám z nějakého důvodu, byť to dělají jakoby správně, tak nám to stěžují a je to komplikovanější, takže určitě se nám nepovedlo v této záležitosti nějak dobře pokročit, nějak to posunout líp, tak jak bych si to představoval, nebo jak by si to představovalo zastupitelstvo a vlastně i občané. Daří se naplňovat volební program? Tady musím říct, že jo, ale ne tak rychle, jak bychom chtěli. že musím říct, že v podstatě za celé působení našeho zastupitelstva, fakt jakoby těch 13 let, kdy se to naše zastupitelstvo obměňuje jenom v určitých osobách, tak jsme si stanovili a daří se nám po celou dobu nějakým způsobem to, co jsme si stanovili, opravdu jakoby nějak zapracovat a dotáhnout do konce. Někdy narážíme na to, že se nám to nesplní, že jsme si řekli, toto splníme v roku 2023 a ono se nám to posune až třeba do roku 2024. Chtěli jsme udělat komplexní pozemkové úpravy obce v obci, což není ani tak jakoby obecní záležitost, je to záležitost, kterou řeší pozemkový úřad, ale trvalo nám to od toho prvopočátku, kdy jsme to spouštěli, tak to trvalo 13 let. Jak hodnotíte fungování zastupitelstva? Samozřejmě najdou se věci, kdy to zaskřípe, kdy se to některým zastupitelům třeba nelíbí to, co navrhujeme, ale musím říct, že my se vždycky dohodneme a nemáme žádné takové
rozbroje, že bychom se až šli si po krku, jak se to prostě někde stává. Naopak vnímám zastupitele, že chtějí, aby ta obec fungovala, a za to jim děkuji. Pokud vás někdo zastaví na ulici a řekne rok 2023, co vám první vyskočí na mysli? Asi mě vyskočí, že jsme se ve spolupráci se starostou Kostic pustili do řešení projektu nebo hledání těch nástrojů té energetiky, kdy jsme si řekli, že bychom chtěli, aby nejenom obce, jakoby ten právní subjekt, ale vlastně obce a její občané prostě dosáhli na lepší ceny energií, a vlastně hledáme ty způsoby, jak to všechno propojit a nejlépe to propojit v rámci regionu Podluží, takže zahrnout do toho víc obcí. Takže pro mě je to rok, kdy jsem se rozhodl věnovat se hodně energiím. To byl rok 2023. Jaké jsou pro vás priority do roku 2024? V každém případě dokončit stavbu, kterou máme rozjetou, což věřím, že se nám podaří. Určitě máme naprojektovaný, schválený a dokonce už dneska víme, že podpořený i z dotačních prostředků státu projekt cyklostezky na Prušánky, což bude jeden z velkých významných kroků. Připravujeme projekty cyklostezky na Hrušky. Připravujeme projekt přístavby mateřské školky, protože se nám kapacita školky už několik let drží na plném stavu a musíme s tím něco udělat, protože my chceme, aby tady bylo dostatek dětí. A já myslím, že je tam spousta věcí, kterých jsme v rámci rozpočtu a v rámci toho naskládali, a mám trošku obavy, aby jsme to všechno stihli. Digitalizace obce, nový web, vyřizování dokumentů online, infokanál, kabelovka a podobné věci. Kabelovka u nás v podstatě ztratila trošičku význam. Já myslím, že od toho obce už ustupují. My jsme v roce 2023 modernizovali úřední desku. Máme před obecním úřadem novou elektronickou úřední desku. A já teda sám osobně mám plán, chtěl bych vytvořit takzvaný portál občana obecní, kde by občané měli přístup ke svým údajům, které řeší s obecním úřadem. Takže by tam viděli prostě, kolik mají třeba platit vodné stočné, kolik mají platit, jestli mají zaplacený za komunální odpad. A pak by tam bylo, když si podá žádost, tak v jakém fázi ta žádost je, jak se s tím nakládá. Teďka zrovna teda řeším s dodavatelskou firmou našeho systému, jaké máme na to možnosti, jestli vůbec jsme to schopni v našich podmínkách a za nějakých jakoby rozumných finančních prostředků jako realizovat. Zeptám se teď obráceně. Samozřejmě stát se čím dál více digitalizuje, úřady se taky digitalizují. Je možnost přijít na úřad ten nejstarší člověk, který mají s tou digitalizací největší problémy, přijít na úřad a na úřadě jim pomůžete? Určitě. Určitě. Já jsem zrovna sám takový trošku, někteří říkají, ajťák, který tady fakt vymýšlí ty věci a chce to posunout, a právě pro seniory, pro ty starší lidi si to moc dobře uvědomuji, že je to složitější, a snad se nikdy nestalo, že bychom někoho odmítli, když potřeboval. Teďka se hodně rozšířilo vlastně nějaká ta digitální identita, takže jsme jim s tím hodně pomáhali. Novinky v odpadovém hospodářství. My v současné chvíli máme zavedený systém, který dlouhodobě funguje. Je to, hledáme způsob, aby jsme i v tomto ušetřili. Hledá se prostě, jestli nezměnit úplně celý systém paušálního plnění, jestli to nepřevést na nějaký, že by si lidi uhradili to, co skutečně vyprodukovali. Je to trošku komplikovaný, tam musí být provázanost se svozovou firmou, aby byly váhy, aby se to prostě nějakým způsobem vyhodnocovalo. Docela se objevuje nový systém v tom, že se přechází na litrový systém, že se opravdu potom člověk zaplatí to, co skutečně opravdu vytáhne tu popelnici, když to takhle nazvu, až v době, kdy má plnou, a za to si zaplatí jakoby víc. Nacházíme různé úskaly, které nám to trošku komplikují, hrozí, že by mohly vznikat černé skládky, ale prostě hledáme nástroje, aby jsme něco takového mohli zavést a vlastně zlepšit to. Co se týče
cen za komunální odpad a za i tříděný odpad, který se vyprodukuje, tak ty ceny prostě startují a musím říct, že tak, jak kdysi se nám stalo, že jsme dokonce teoreticky mohli slevnit, že na to obec nedoplácela, tak v současné chvíli jsme na tom bídně, protože my jsme sice zdražili pro rok 2024 odpady na občana na 750 korun, ale skutečné náklady máme 1090 korun, takže ten zbytek obec doplácí z vlastních zdrojů. Poplatky v roce 2024. Tak já už jsem zmiňoval poplatek za odpad, které nám zrostly teda na občana o 50 korun. Zastupitelstvo se takhle rozhodlo z toho důvodu, že ta v současnosti inflační tlak je tak obrovský, že chceme těm lidem nějakým způsobem ulehčit. Nějaké další poplatky, zvyšování nebo něco takového? U nás netýká se to přímo obce, ale dělá to příspěvková organizace, vodné, stočné, tak tam dosahujeme, nebo u nás dochází trošku s většímu zdražení, zejména u stočného, ale je to tím, že my nemáme vlastní čističku, my máme předčerpávací stanici a posíláme odpadní vody do Prušánek a Prušánky zmodernizovali svou čistírnu a samozřejmě vzrostly náklady a ty se hold do té ceny projevily. I tady ovšem jsme se nakonec dohodli, že nebudeme celý ten balík peněz, který nám ty Prušánky jakoby zvedly, takže to nebudeme přenášet úplně kompletně na občany. Jak se připravujete na zvládnutí cen energie? Mám na mysli třeba úsporné zářivky, úsporné osvětlení venkovní, fotovoltaika a podobně. Co se týče této záležitosti, tak jsem zmiňoval, že se energetice věnujeme i společně s panem starostou z Kostic a řešíme spoustu věcí. Každá obec si myslím, že řeší fotovoltaické elektrárny. Chceme na budovách vybudovat elektrárny a chtěli bychom sdílet energii, trošičku nám to distributoři komplikují. My v obci Moravský Žižkov máme v plánu na každou budovu v obci vybudovat fotovoltaiku, která by měla skoro zazásobit tu obec tak, že by měla být soběstačná. Každá budova by měla být soběstačná, že by nebylo potřeba vůbec nějakým způsobem čerpat energii od dodavatele, ale samozřejmě v zimních měsících je to trošku jinak. Takže to je jedna věc, která nás čeká a určitě to bude rozpočet této akce taky skoro 12 milionů. Takže to má jakoby budete trošičku sousto. Veřejné osvětlení, které jste zmiňoval, tam také pracujeme na tom, že bychom chtěli rekonstruovat. My jsme část veřejného osvětlení již vyměnili za ledkový světla a ještě nemáme teda vyhodnocený, jakým způsobem nám klesla spotřeba. Hledáme řešení, které nám snižuje v určitých hodinách intenzitu, aby se ta spotřeba ještě zmenšila. My jsme v loňském roce testovali, kdyby jsme vypínali veřejné osvětlení, aby jsme ušetřili na energiích, ale tam jsme trošku narazili na to, že je to v podstatě potom taková bezpečnost, lidé se necítili úplně plně bezpeční, tak jsme od tohoto upustili a hledáme to řešení právě v těch aplikacích nebo v těch nových světelných bodech. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Předsevzetí já nemám moc rád, protože mě se strašně po novém roku vždycky člověk dojde s nějakým předsevzetím a pak ho nedokončí. Mé předsevzetí, já jsem i psal příspěvek na nový rok na Facebooku, kdy jsem sliboval lidem, že bych chtěl být i nadále ten aktivní starosta, který bude tu obec posunovat dál, takže to je mé předsevzetí a rád bych ho splnil, aby mě na konci roku 2024 řekli, jo, udělal jsi to dobře. Co byste chtěl popřát Žižkovákům do nového roku? Já vždy všem přeji hodně zdraví, protože to je nejdůležitější. Sám jsem si prošel určitým tímto a vím, že to je to nejdůležitější a to si nikdy nekoupíme. Samozřejmě štěstí, ale hlavně pohodu, aby se lidi na sebe byli příjemní, aby jsme nehledali žabomyší války a hledali nějaké spory zbytečné. Tak bych všem přál, aby prostě pro ně byl ten rok 2024 nejenom o tom zdraví, ale i o té pohodě. Děkuji za velmi příjemný rozhovor. Já taky. Děkuji.